Jestli už nějakou dobu hrajete Hogwarts Legacy, anebo se teprve na Hogwarts Legacy chystáte, tak toto video je přesně pro vás. V tomto videu my si totiž povíme 7 chyb, co nedělat, abyste si neskazili postavu. Ještě než začneme, dá se si trošku omluvit za můj hlas. Jelikož jsem trošku nachcípaný, tak je to možná i slyšet. Bohužel mi na to nepomohl žádný lektvar, ani výtažek z Mandragory a v knihovně se s omezeným přístupem, tak jsem taky nic nenašel, takže budeme muset prostě jenom čekat. Číslo 7. Neutráce bez skill pointy. Doporučoval bych si pečlivě vybírat, co utratíte za svoje skill pointy. I když dosáhnete maximálního levelu ve hře, což je 40, tak vám stejně ty skill pointy nevystačí na všechny skilly ve hře. Já osobně bych doporučoval jako první si vylepšovat kategorii Core, kde máte vlastně veškerý vylepšení co týče soubojů. Když mám být trošku přesnější, tak bych doporučoval si vylepšit na max Protego. Jakmile tohle to budete mít vylepšení na max a všechny jeho perky na maximum, tak vám to v sobojích neskutečně pomůže. Zároveň v kategorii Core vlastně najdete veškerý perky nebo i veškerý vylepšení, co se právě soubojů týkají. Takže pokud vám v té hře hlede hlavně o to, prostě všechny rozsekávat svojí hlukou a na všechny se stílat kouzla, tak na kategorii Core bych se zaměřil jako první. Druhý pořadí tak bych se zaměřil na kategorii Dark Arts, ale tam záleží jestli temnou magii budete ti používat či nikoliv, pokud ne, tak bych se rovnou přesunul na kategorii Spells neboli kouzla. Číslo 6. Nevylepšovat si každou blbost, myšleno každý vybavení. V průběhu hry budete neustále dostávat nějaký nový vybavení. praxi to vypadá tak jako podle toho mýmu. Ty dostaneš kouzelný klobouk, ty dostaneš nový plášť a ty taky dostaneš nový plášť, vy všichni dostanete nový hadry. Takže takhle v podstatě to vypadá ve hře. Vy každých pět minut budete dostávat nějaký nový oblečení, nějaký nový vybavení. Prostě těch věcí, co budete dostávat, je strašně moc. Což jako je super. Já neříkám, že je špatně, že dostáváte věci, to stoprocentně ne. Jenže většinou dostanete prostě zelenou barvu, maximálně modrou. Málo kdy se stane, že dostanete nějaký zlatý nebo fialový Předmět. Pochopitelně, každá ta věc má jiné statistiky a jinou vzácnost, jak už jsem zmiňoval. Takže je dost dobře možný, že zelená věc bude mít lepší statistiky než nějaká fialová nebo oranžová nebo zlatá. To už je jedno. Každopádně je možné, že vy najdete věc, která má daleko nižší vzácnost, ale má daleko lepší statistiky. A proto vám právě radím, když najdete věc, která má nižší vzácnost, tak ji nevylepšovali a počkali si, až najdete v té dané kategorii, třeba v klobouku, nějakou věc, která má vyšší vzácnost, ideálně fialovou a oranžovou, abyste si to potom mohli vylepšit. A své vybavení se potom budete moct vylepšovat v komnatě nejvyšší potřeby. A právě u fialových a oranžových věcí, tak budete dostávat tím vylepšením ještě spoustu statistik a perků navíc. A ideální čas na tohoto vylepšování je třeba tak každý tři levely. Protože za ty tři levely, než vy je uděláte, tak nazbíráte poměrně dost předmětů, který budete moc změnit za své stávající a ještě si je a pokud vám jde o vzhled vašeho oblečení, tak můžete být úplně v klidu, je úplně jedno, co si na sebe dáte, protože vy vzhled těch předmětů si můžete libovolně měnit, bez ohledu na to, abyste změnili ten předmět jakožto samotný. Což v praxi znamená, že si dáte třeba červený klobouk a pak si vyberete, že chcete, aby vypadala jako černá čepice. I tohle to je možné. Číslo 5. Nedávat na vybavení random perky jak už jsem zmiňoval, tak komnatě nejvyšší potřeby vy si svoje vybavení můžete vylepšovat. Zároveň v tom vylepšení vy si na to vybavení můžete dát i jednotlivý perky. Takže můžete na všechny předměty dát perk na vyšší poškození kouzama. V praxi to potom vypadá tak, že ten násobič se vám za každý ten perk na každém tom předmětu bude sčítat. A ve finále to může dopadnout tak, že na obyčejný Defindo zabijete člověka na jednu ránu. Pochopitelně tyhle ty perky můžete i různě kombinovat a mixovat, takže nemusí to být tak, že na všem vybavení máte jedno vylepšení. Můžete to různě míchat. Můžete mít na rukavicích třeba vyšší poškození právě kouzlem Defindo, na hábitu tak můžete mít třeba větší poškození Mandragorou. To už je na vás. Jenom důležitá informace je ta, že to můžete různě kombinovat a že se ty násoby sčítají. A právě kvůli tomu, že se sčítají, tak vy z toho můžete vytěžit co nejvíc. A to, to že si dáte všechny perky jedním směrem. Číslo 4. Ve hře nemůžete zabít, co už je mrtvé. Což dává docela smysl, že jo? Když je to tak to úplně zabít nemůžete. Ale ve hře to znamená to, že nemůžete použít Avada Kedavra na Inferny což jsou takový zombie kostlivci, určitě jste se s nimi už setkali. Jsou takový poměrně dost otravný, ale moc toho nevydržej. A kvůli tomu tím pádem nemá moc cenu na ně plýtvat silný kouzla. A už vůbec ne Avada Kedavra, který na ně naprosto vůbec nemá účinek. Jakmile na ně použijete Avada Kedavra, tak to kouzlo akorát zbytečně použijete a žádný demič to nedá. Nejvíce poškození jim udělíte hořelýma kouzlama. Číslo 3. Nebojujte se všemi najednou. Stoprocentně bych doporučil využívat nepřátelských útoků tak, aby zautočili na svoje spojence. Ku příkladu, pokud na vás někdo sešle kouzlo z blesky, což znamená, že v určitý v oblasti na zemi začnou lítat blesky, tak vy do té oblasti můžete přetáhnout jiného nepřítele a tím pádem jeho spojenec mu dá celkem dost velký poškození. Pokud se budeme bavit o boji se skřety, tak tam bych stoprocentně doporučil používat Expelliarmus. Protože jak už můžete vědět, tak Expelliarmus dělá to, že odzbrojí vašeho nepřítele u skřetu to znamená to, že vy jim jejich zbraň vystřelíte z ruky a násadění po můžete hodit a tím udělí poměrně dost velký poškození. Zároveň pokud jich na vás jde hodně, tak bych 100% doporučil používat kouzlo Imperio. Toto kouzlo je hrozně důležitý v tom, že vy vlastně odvedete pozornost od vás. Tím pádem polovina nepřátel bude útočit na člověka, na kterého vy sešlete kouzlo Imperio. Toto kouzlo bych doporučoval používat na ty nejsilnější nepřátelé, typu zlobři nebo pokročilejší čarodějové. Číslo 2: na zvířata a rostliny. Ačkoliv chápu, že nikomu chytání zvířat a pěstování rostlin nějak zábavný nepřijde. A věřte mi, že vás naprosto chápu, mám to totiž hrozně podobně. Pokud se ale tímto dvou činnostem ale budete ve hře věnovat, tak vás hra za to patřičně odmění. Díky těmto dvou činnostem si budete moct vylepšovat své vybavení a mít možnost vylepšovat účinnost vašich kouzel. Takže pokud jste na tom stejně jako já, že vás baví hlavně souboje, tak díky těmto těm dvou věcem tak si ty souboje užijete daleko víc, protože díky těmto těm dvou věcem tak si vaše vybavení budete moc vylepšovat, tím pádem v soubojích budete dávat větší poškození a zkrátka dobře, tak ty souboje pro vás budou daleko lepší a daleko záživnější, když všechny to ty upgrady budete mít. Číslo 1. Používání ohnivých a mrazících kouzel. Nyní, že jsou velice účinné v boji. Zároveň je taky budete potřebovat při proskoumávání světa. Protože spousta hádanek tak je postavená na tom, že musíte něco zapálit a právě naopak uhasit. A díky tomu můžete získat vzácný vybavení, které může být ještě lepší, pokud se je vylepšíte tak, jak jsem zmiňoval na začátku. Pochopitelně nejsou to jenom mrazící a ohnivý útoky, kouzlo Levioso vám taky strašně moc pomůže, anebo kouzlo Axio. Tyhle ty kouzla tak vám nejvíc pomůžou při proskoumávání světa. Na závěr řeknu jenom pár menších typů pro nováčky, anebo pro lidi, co se to teprve chystají hrát a to ze začátku plní co nejvíce vedlejších úkolů to jde. Jednak ty vedlejší úkoly jsou kolikrát zábavnější než hlavní příběhové úkoly a je strašně moc, takže vždycky budete mít co dělat. Ačkoliv hra má zajímavý příběh, nepatří mezi ty nejdelší. Já jsem příběh s pár vedlejšíma úkolama, tak zvládnu za nějakých 25 hodin, což není opravdu moc na to, že to je RPGčko. A to jsem se nejvíc snažil dodělat příběhovou linku se Sebastianem, plus ještě pár vedlejších úkolů a stejně se mi ta hra povedla dokončit za pět a 20 hodin. A to jsem se opravdu ty příběhové úkoly snažil nedělat. Snažil jsem se odkládat na co nejpozději, ale musel jsem, abych se nějak posunul dál v příběhu právě se Sebastianem. Takže určitě doporučuji dělat co nejvíc vedlejších úkolů, to jde a opravdu si ty příběhové úkoly nechávat na později, pokud to vyložení nebude nutné. Pokud teda chcete, aby vám ta hra co nejvíc vydržela. A poslední taková menší rada je ta, že pokud budete chtít používat Adava Kedavra a ostatní kouzla, která se nepromějí. musíte co nejdřív plnit mise právě se Sebastianem. Jakmile dojde v jednom úkolu v jeskyni, kde budou i inferní k vraždě, a jakmile vy z té jeskyně vyjdete, můžete Sebastianovi říct, aby vás Adava Kedavra naučil. Tak jo, to by bylo tak nějak všechno pro tohoto video, já vám moc děkuji za sledování, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, byl bych rád za like. Pokud byste měli zájem o sledování dalších mých takových videí, tak bych vás poprosil o odběr. Děkuji moc všem, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zase někdy příště. Zatím, čus.